Takový leží žaliva. Jsou hnusní. Hnojáky jak hadi. Oj. Teda ale to je dělník, ta s tím rumpluje. Takže by ne. No, prdlaj se, vítr. To je den zase. Dobrý den. Dobrý tak den. Co, berou, berou? Roha zatím. To je slabota. Můžu si přisednout? Jasně, jasně. Díky, díky. Já myslím, že někoho hledáte na rybách a vy jste vyrazila na ryby sama, jo? No jo, já rybaření miluju. Jste asi první ženská, která chodí na ryby. To jste laskavej, jen abyste nelitoval. Ne, to ve vašem případě to nebudu litovat, to vůbec. No, abych vám je třeba nevyplašila. Ne, tady není co plašit. Hledám mě, aby se něco nesplašilo. To ne, já takhle jen. Já takhle rád pokecám na těch rybách, když je s kým, tak to je prýma, že jste takhle. Kdyby nám nezačalo pršet hlavně teda. Jaký ten deštíček, co pak jsme z cukru? No to ne, ale jako fouká to od té vody, to dejchá, takový frišno už, no. A kdybyste byl loni se mnou v Norsku na sluncích, to vám byla kosa. Na sluncích v Norsku? Mm. No já, no, to musela být zima, akovádle aspoň. Hele, nedáte si se mnou něco na zahřátí? Ježiš, co to máte? Ale, kafíčko. Je, kafíčko, vy jste vybavená teda. No jo. A že sičí, to je zajímavý, co? S rumíčkem. Jo, s rumíčkem. On je to teda rum lehce naředěný kafem. Že jo? No ono to je lepší 3:1, no. Teda to je na tržhuba, teda to je... Ale nedáte si se mnou i vínko? No radši pivo, tohle to by mě uzemnilo. To je bozděplast, teda to je. No já když piju sama, tak si připadám jako unorek. Hejte, ale pivo zrovna dneska jsem zapomněl, jste teda vybavená. No. To je, teda. A 12. Aby to s váma neseklo, to byste se tady svalila, ještě bych třeba využil situace. Tak na zdravíčko. Na zdraví. To já si dám tak 15 denně a vůbec nic mi není. Ano, to nevím. To je mazec teda. Hlejte, a máte ještě nějaký jiný koníčky než ty ryby, nebo si vystačíte takhle u vody? Mě rajcujou starý mašiny a motorky. Skupuju vraky a dávám to dohromady. Fakt? Mm. Já mám zrovna veterána, já potřebuji udělat výbrus. No tak se stavte, uděláme to Einstein. Já jsem dělal výbrus všem svým kámošům. Yeah. Tak veterány. No jo, musela jsem kvůli toho koupit barák. Yeah. Takový statek kousek za Prahou. Aha. Ale řeknu vám, to vám byla ruina. Starý krovy. Yeah. Nová střecha se musela dělat. Ještě dneska dopoledne jsem betonovala podlahy. Betonovala? V dílně, že tam byly zhnilý prkna. Betonovala, takhle pěkná ženská, takhle všestranná, jo. No jo, co si člověk dneska neudělá sám, to nemá, že jo? Moje řemeslníci, to jsou dneska samý levingři. Mluvíte z duše úplně, no jo, ale když je ženská pěkná, vypadá takhle šikovná ještě, no to je většinou zadaný, no jo, no to je... Ne, ne, já jsem sama. Sama? Sama. Teď zrovna. Ne, to jsem já, to jsem já. Oh, Ježíš Maria, já budu muset běžet. On je fotbal. Manchester s Bayernem. Já to musím vidět. Já nemám video, abych si to nahrál, tak já... Já jsem blbec. Jo? Já jsem na to úplně zapomněla. Než já se teď dovleču na barák, tak mám první poločas v čudu. Vás zajímá fotbal taky, jo? No, já jsem fanatik do fotbalu. Ježíš Maria. Helečte, jako nevykládejte si to nějak blbě, jo, teda, ale jestli chcete, tak pojďte ke mně, já mám tady 10 minut garzonku, koukneme na fotbal, cestou koupíme nějaký lahváče ještě k tomu. Vy jste genius. A zpětím si nedělejte žádný starosti, já tady mám basu piv a láhev rumíčku, to nebude stačit. Zmažem se jak lokaní. No, jasně. Helejte, a kdybyste o víkendu náhodou neměla do čeho píchnout, protože já nemám, tak...
bychom mohli vyrazit, on je tuning party, že bychom zajeli na ty veterány, já tam mám kousek chalupu a zpátka do neděle bychom tam mohli bejt a přespat u mě na chatě. Tak to je skvělý nápad. Fakt. Já mám dneska suprový den s máma. Já taky. Sakra, no a já než začnu balit, já budu muset, já funguji jak plotínkový ohřívač, ježiš, to nemá poklopec, abych to stihnul. No a to odevřu takhle nějak. Já musím tadyhle se vylejt trošku, já dám jedno pivo a čtyři jdou ven. A jen tak tak, víš, pacholku. Yeah. Tak já jdu taky pokropit stromek teda. Hlejte, ale nemyslete si, že po fotbalu něco bude, jo? Já mě dneska příšerně bolí hlava. Pane Bože, kde jsou? To snad není možný. Zlatý OPBH. No, pojďte. Dobrý den. No, dobrý den, no konečně. Prosím vás, teď už jste tady měl být před dvěma hodinama. Ježíš, paja, tak já nemám jenom vás, taky ne. No, a prosím vás, tady mi to prosakuje čím dál tím víc. No, tak mi udělejte kafe, to si dám teda. Jako kafe ještě, jo? Kafe, ano. Kafíčko, kafíčko. Helejte se, vy sebou jako nic nemáte. Co jako máte na mysli? No co jako? Jako nějakej vercejk, ne? Nebo něco? Ale to já potřebuji stejně jenom pálky, já vím, to tady budete mít. Potřebuji kango, cement, řezačku na dlaždice. To máte, ne? No to nemám. Kdybych to asi vzala, prosím vás. Ježiš, to má doma každý většinou, takovýhle věci, základní. No, ale já je nemám. No, tak já si tady zavolat, nemůžu si zavolat. No jo, no. Tak. Jo, děkuju. Vám, že není Faustiáli zrovna. Nazá, jak to jde? Studený kafe máju. Tí pešlápni vanu, vole. Poslouchej, paní tady nemá nic, takže mi to sem odpoledne hoď ten vejcek, tak na pátou stačí. Dobrý. Počkejte, toto budete dělat až odpoledne. No pozor, já odpoledne začnu a ještě vidím, tak to se s tím budu babět tak týden. Cože? A co si myslíte, jako já musím nejdřív nějak tady odstranit tu závodu, musím přijít, co to je? No teď vidíte, ne, asi tadyhle praskla trubka, teď to úplně celý je prosáklý. To si představte, že jsem to tady nedávno vymalovala, jo? No to je smutný příběh. No, tak co s tím budete teda dělat? Tak já vám řeknu, co já s tím budu dělat. No. Tadyhle vidíte ten flek, čili tam někde to asi duplo, jo? No, když říkám, no. Čili já to tady rozsvákám, celý to rozmátím. Musím se dostat na ty tubky. No, rozumíte? Vy to jako budete celý rozbíjet jako tady tu zeď, jo? A co myslíte, že budem procházet zdí nebo co? Já to asi uvidím, kde to pesklo. Tady ty dlaždičky, to půjde všechno do prdele, to všechno. Jestli vám můžu něco říct, teďko ze vás jsme něco scháněli podobného, takovouhle ložbu to už neseženete. Naštěstí mi zbylo asi 6 modrých a jedna červená, tak to tady doladíme, jo? Prosím vás, to snad ne, to si snad děláte srandu ze mě. Já asi srandu nedělám. Kafe studený. Pivo nebo něco teda. To je dobrý nápad, jo. Paní. To je dobrý nápad. Pivíčko, onež to sem hodí, přece jenom oběd se blíží, tak... Sakra, já jsem zase, ale jak je to, můžu se jenom pláchnout tady. No, počkejte, hej, tady ještě rozmátím, máte zavřenou vodu bajáku? Ne, nemám. Tak to jděte rychle zavřít, nebo tady budete mít Jadranský jezero. Je snad prvotní záležitost, tady zavřu, že jo? Tady to moklá, no tady to je taky upec. Srané, jak je to, ty vole. Co to je za baják, tady jen teče voda, nebo co? Co to v tom plave za sajraj? Prosím vás, já už jsem to zavřela, tu vodu, jo?
Prosím? Že jsem to zavřela. Hajte, tady v té vodě vám plave nějaký sajlejt. Ne, ježišimaria. Všechno bylo akvárium se zlatýma rybičkama. Co asi by byla zlatá, tak vám splnit si přání, volám to opraví tady. Mám to rovnou zichtuje. Jsi se úplně zbláznil. Ale zase tady máte pěvý zlatý ručičky. No, bezvadný. Co je tohle? Jo, tak toto asi vypoložte vedle. To se stává, jak to utáhnete, tak se to prostě naštosuje a pěskne to ještě vedle. Já se na to hned kouknu, no. Počkejte, vy zase tady budete to rozbíjet, jo? Ne, zase, teprve teď. Počkejte, pojďte sem, já vám něco řeknu, jo. Jo. Můžu vás o něco poprosit? No jasně. Já tady mám takovej drahý cibulák po mamince v skřínce. Prosím vás, dejte pozor, ať do toho nepraštíte, nebo ale já budu se zbláznila. Se máte nejdřív evakuovat, když chcete je konstruovat. Jo. Já to ohlídám, nebojte se. Buďte tak hodný. Pohodě. Hlejte, já na to teda mliknu, jestli to tam... Kurva! Sakra, já se asi můžu opravdu vysílat, jo, to je náhodou je jedna ku miliardě, tohleto, já jsem trefil deáty zrovna. Co budem dělat, nebo co? Běžte nahodit pojistky, ať na to vidím aspoň. Ještě to tady sakra, no. Jsi žájovka prdla, nebo... No. Počkej, já si tam vemu tady tu krabici. Abych se tam... Já jsem si to dal zrovna tak kevsky, že doufám, že teď nepustí tu šťávu, tyjo. No, jako bych to kurva. No, cibulák na sračky, ale. Já se z toho opravdu, až to uvidí to, co je to tady zase ještě? Pani! Co je? To je hadice od pjačky, nebo od čeho to máte? To je od sporáku, prosím. Já jsem si říkal, proč by pjačka takhle smrděla. Helejte, já to tady... Prosím vás, co jste to tady vyváděl? To samo, ale. Helejte, já s tímhle já tady nemám pásku, já tady nemám čím zadělat, jo. Musíte hodně větrat, hodně větrat. To je den teda, opravdu, už ale jdete s tím vecajkem, co? Helejte, já to vidím tak, že jsem asi pět dnešek skončil tady. Cože? No jo, tak tady nemá cenu víc dělat, že jo, zatím. Zatím si objednejte si, já nevím, tadyhle někoho na ten plyn. Objednejte si nějaký zedníky, elektrikáře, někoho na ten odpad. Já si dám za... Jo, to vlastně nemůžu, ty vole, to tady... To by byla rána. To byla tečka za tím deštím. Nemáte k tomu nějakou buchtu, aspoň k tomu kafi? No to teda nemám, to se na mě nezlobte. Mě kručí břiše, jak jáva, tak mi skočte. Vemte si nějaký kastiulek a dole hospoda a zvoňte zpátky, tak tukejte, hlavně nezvoňte, jo. Prosím vás, počkejte, tak já teda teďko půjdu říct sousedce, jo, aby se spakovala. Jasně. A potom, až se budu vracet, tak zazvoním. Ne, to nezvoňte. To nesmíte zas, no to by... Tak až půjdu zpátky, tak zazvoním. No tak to nemůžete zazvonit, počkejte, jaký já zazvoním. Pani! Pani! Sakra, ona mi tady zamkla! Jo, ona mi zazvoní, ty vole. Pani! Já vám to zjistuju sám zadarmo! Hlavně nezvoňte! Ty vole, pani! No to je nápad, hlavu do té uby. Nech to! Nezvoňte, pani! No, já jsem v té ubě, vole.
Máme tady rozvodové stání Kajdová versus Kajda. Je to tak? Ano. No, tady čtu, že se navrhovatelka nemohla dostavit a že ji zastupuje její maminka. No. To jste vy? Ano. A proč se vaše dcera nemohla dostavit? Je v nemocnici. Uklouzla po mejdle. Aha. No nevadí. Máme, jak vidím, tady její plnou moc, takže můžeme začít. Pane odpůrče, navrhovatelka tady jako hlavní důvod k rozvodu uvádí opakovanou nevěru z vaší strany. Dokonce s její matkou. S její matkou. No, ale s vámi. No ano. No ale proč? Jak to vzniklo, že jo, hlavně taky. Já jsem přišel domů z práce. Teď jsem samozřejmě ji nechtěl zbudit, že aby tam obě asi nedržkovali do rána, že jo, a tohle to. Tak jsem se plížil pod tu peřinu, zvednu, koukám, ležela ke mně zády, tak to jsem nepoznal, že jo. Tak jsem udělal, co jsem měl, že jo, tak nějak. Nádu si do lednice pro pivo a jak se ta lednice rozsvítila, že jo, tak koukám, mám a její dcerunka, moje žena teda ještě předtím, že jo, tak tam spala na stole, že. A říkám, co tady děláš, prosím tě, když jsme teďko spolu tohleto, že jo. A ona, ne, no, přijela nám maminka, tak spí u nás v ložnici, no. Mamle. To jste nemohla tenkrát něco říct? No. Teď, Karle, víte, že už spolu 2 roky nemluvíme. No, tak no. Vidíte, no, tak jak to vzniklo. Aha, tak to byl jen takový menší omyl. To byl větší omyl. Stane se. Nebyl. Ale tady paní Kajdová v protokolu uvádíte, že vás pan odpůrce dokonce fyzicky napadl. No samozřejmě. No představte si, já vám věším prádlo na balkoně. A jak jsem uklouzla a padala jsem z toho balkonu, tak jsem se stihla chytnout za zábradlí. No a tady odpůrce normálně, no on vám vzal takhle kladivo, jo? A začal mě takhle tím kladivem mlátit přes prsty. No a dole šel nějaký mladík, jo? A volal na něj, no nechte to. No tady máte to kladívko. No a on na to, že já jsem jako jeho kije, jo. No a najednou ten mladík říká, no že se ale drží mrcha, co? To ne. No úplnej skandál. On neříká mrcha, on řekl svině. No navíc. No. No to ale od vás nebylo pěkné, pane Kajda. Pěkné, nepěkné, to bylo pro nepřekonatelný odpor. Nepřekonatelný odpor, no to mi připomíná jednu starou kauzu, kterou bychom se mohli inspirovat. To byl pár ve věku 96 a 90 let a ti se právě také chtěli rozvést kvůli nepřekonatelnému fyzickému odporu. A já jsem se jí ptal, kdy jste na to přišli. A oni, že ve 30. Před 60 lety. Říkám, proč jste se nerozvedli tenkrát. A oni, že nechtěli, že až teď, kdy jim zemřeli děti. To je dobrý, jo. Alespoň kvůli těm dětem byste. No, právě kvůli těm dětem já se rozvádím, rozumíte? Aby nedopadly jako ty dvě suvy, jo. Jenom se podívejte, jak chodí vymustrovaný, jo. Takhle chodí ta její dcerunka vypečená, jo. No. No tak každý máme nějaký vkus, že jo. No a když vám tohle lítá po baráku, to se bojíte i domů úplně. Dvě takovýhle kanimůry, rozumíte? Akorát na svatbu si vzala ta její dcerunka bílý, jinak lítají furt takhle v černým, zahalený. Je přesně jak poltergeisti po baráku. Prý také důvodem k rozvodu je vaše jméno, které je údajně slavné a vy jste se ho po manželce převzal. No převzal, ale proč? Nedonutila tady ta symetrika stará. Ale proč? Co je na jménu Kajda tak slavný? No to se musíte zeptat. Ona říkala, veme si to naše jméno, budeš Kajda taky, jo. Jinak až to budeš nejmín čekat, tak tě zabiju, šmejde. Mě řekla, nejde. Ale jako proč je slavný, to nevím, nebo tohle, protože její starý se jmenoval Kajda, že jo, ten odjel ze zoologickou zahradou tamhle do Saudské Arábie, tam si tohleto vyměnil za 2 Wembloudy, jo. Takže to se zeptejte jí, proč je Kajda slavný. Za 2? Za 2, no. No asi chromí, ale když to vidí. Bez hrbu. Vy tedy, pane odpůrce, jak si s rozvodem v zásadě souhlasíte? No rozhodně, já prosím vás, jako vydržet v té domácnosti, tam jde okejhák, jako to je. Ke mně přišel kamarád, tak je pravda, že leje, jo, jako. Ale uchlastal si tyhle ty ekliptický záchvaty, jo, nebo epileptický, jo. Normálně to s ním cáklo v kuchyni, začal se tam klepat na podlaze. Místo, aby mu pomohli, tak ho chytli za nohy, otahli ho do koupelny. Mrskli ho do vany plný vody a naházeli k němu špinavý prádlo. A tak to už přeháníte, ne? Já, oni ne.
Nebo jejich péče o děti, no, kvůli dětem já se rozvádím. Tadle ta ona koupa našeho mladýho, ne, koupala. No to dítě řvalo to úplně, vám rvalo srdce nebo tohle, tak já tam letím a ona ho drží za nohu a takhle ho máchá v té vodě. Já byl na ní tehda ještě slušný, tak říká, má ti prosím vás takhle se koupit dítě a ona, no přece se kvůli zpratkovi neopaří. No. A to nebylo jenom, s našima dětma, teď to bylo od souseda. Sousedovi hlídla kluka a jde s ním nakoupit a táhne ho za nohu pod schodek. Jemu takhle jala ta hlava. A já ještě jsem jako zažertoval, říká, máti, pomalej, zít mu spadne čepička. Ona říká, neboj se, nespadne, a můj přibyla hřebíkama. Tak, jako kde to jsme, tohleto? Děcko musí něco vydržet. No, vy to slyšíte. No. Jakže se jmenoval váš manžel? Alfons Kajda. No, to víte. Tady v protokolu o něm mluvíte jako o úplném nejhorším zločinci. Ala Al Capone. Ale žádnej no jo, ale Al Capone. Al Capone byl taky Alfonso, jo. Ne Al Capone, ale Al Kajda mu říkali. No, tak to vidíte. Al Kajda tady. Jo. Al Kajda. No jo. Tak povstaňte a vyslyšte rozsudek. Dávejte, Jarbo. Jménem republiky. Jo. Manželství Kajdová Kajda rozvádíme s okamžitou platností. Co se týče zde obžalované, tak ta se odsuzuje k výjimečnému trestu odnětí svobody v úhrné výši na doživotí. Jo. A s přihlédnutím povaze a závažnosti trestných činů obžalované bude zařazena do věznice se zvýšenou ostrahou. Proti tomuto rozsudku není odvolání. Psům psí smrť! Takhle mi vržou klouby. Já jsem to slyšela. Já vám to můžu ještě jednou ukázat. Ne, to stačí, to je v pořádku. Takže to se píšeme. Ne, já. Máte palčivé bolesti, ano? Ano. Palčivé bolesti? Ano. Já bych se nebála říct, že to je osteoporóza. Osteoporóza? Aha. Osteoporóza. No a kdy se vám začala projevovat? No, je to tak loni nebo předloni. Mm-hmm. Já kráva šla po přechodu. Rozumíte? Já po přechodu a bum, osteoporóza. No dobře. No. Tak já vám napíšu neschopenku. Ne, to nemůžete. Já musím pracovat. Já musím jet naplno, rozumíte? Já jsem hrozná workoholik. Teď já byla první v republice tady po té revoluci, kdo měl živnosťák. To já samozřejmě nevím, tak... No, v rámci švart systému jsem jela naplno, furt. Aha. 16-20 hodin denně, rozumíte? Rozumím. Ne, nevím, co to je víkend, nebo dovolená, rozumíte? Rodina mě opustila kvůli tomu. No, toto je mi opravdu líto. Kvůli podnikání. Hmm. Mě taky líto, no. Kvůli tomu. Ježiš. No, podívejte se, abychom to nezdržovali. No. Já pro vás udělat moc nemohu. Jo. No, já bych vás tady nechala na lůžkovém tak den, dva, ale bohužel máme plno. No, teď říkám, že marodím, no tak mě vykurírujte, já vlítnu na lůžkový a za dva dny tam máte takovýho místa, že to budete moc pronajímat. Co? Podívejte se, tedy bez urážky. No. Vás o pomoc opravdu prosit nebudu. No já nejsem urážlivá, to ne, to... Vůbec. Mezi náma, já vás, doktory, taky moc nemusím, jo? Ono jako doba, kdy jste uměli akorát pacientovi dát pijavici na záda, tak to byly zlatý časy. Toto šlo. Ale dneska, prosím vás, dneska tadyhle koukám na tom oddělení, tam ležejí lidi, kteří už mají být 10-15 let, dávno pod drnem. Pozor, to bych si tady dovolila nesouhlasit. To já bych si dovolila souhlasit se mnou teda. Včera jsem koukala na televizi, pán spadnul pod vlak, takhle mu to ujelo nohy. No za normálních okolností by šel se mnou, že jo? Ne, nepak, pán, tadyhle on se z toho dostane i psychicky, že jo? Vy mu dáte elektronický hnáty, on s tím běhá po olympiádě. Funguje mu to líp než ty jeho.
Podívejte, lidem se dneska už nechce umírat. To jsem si všimla, teď jak jsem přicházela. Tadyhle jdu, teď lidi hned všichni, ježiš tohleto, tamhleto, že říkám, co je, ty tady budeš ještě 30 let, že jo. Pořád. Kouknu takhle, ty tady budeš 40 let, najednou vidím, tam zdrhá takový dědek plesnivej, klíčkoval přede mnou a utek na Kojenecký. No, tak to byl pan Novotný, takový šedivej. To je Cirhoza Jater, on nám tady hrozně prohání sestřičky. No, tak já vlítnu na to Kojenecký a on se narval lajdák do toho inkubátoru. Si narval tu čepičku a dudlík a takhle rohlík v ruce. Já říkám, co ty tady děláš? On pro já papám. Říkám, tak do papej a jdeme pá. Takovýhle výjevy tady v té nemocnici. No, tak já nevím, co s váma budeme dělat. Já bych věděla, halete, já bych to tady chvilku vzala za vás. No, počkejte, jako vy? Tady bych si takhle sedla, je to takový práce, takhle v suchu pěkně, ty klouby mi se by srovnaly. Ne. Jak na vás koukám, vy byste taky potřebovala vorazit. Ne, podívejte se, to v žádném případě nejde. Mně přijede zítra kontrola z ministerstva a vy byste mi to tady, jak říkáte, vymetla, no? Zbydou mu tady dva pacienti akorát a já přijdu o vody, ne? A vidíte, že jsem neškodná, ne? Že mám bolestě. No, já nevím, no. No tak co? Víte co? Ne, já nevím co. Uděláme nejdřív to vyšetření. Mě jako chcete vyšetřit? Ano, půjdeme na rentgen. Na rentgen? Tak já si sundám plášť a máte to jak z rentgenu. Zbytečný. No, zbytečný to není, podívejte se, jistota je jistota, jak my říkáme. Jo. Tak pojďte, půjdem. Za nás ještě za první světový se říkalo, jistota je ano, kulomet. Tak, ano. Tady, takhle, prosím. Jo. Ano. Tak takhle si tam mám jako vlíst, jo? Mhm. Dobře. Tak. Helete, ta kosa bude hezká na tom snímku. Moc hezká. Víte. A hezky se mi potom připlácněte takhle těma plícema dopředu, jo? Já bych vzala plíce, prosím vás. Připlác. Hele, to je nějaký divný rentgen, ne? Ne, to je v pořádku. Paní doktor, vy jste mě tady asi omylem zavřela, ne? Jaký pak omylem? Takhle mi tady do zítřka nikdo neexne. Já dostanu prémie a naše zařízení bude vyhlášeno jako vzorné zdravotnické zařízení. A teď po volbách přichází novej minister. Se těším, jak mu v rezortu budou kostlivci padat ze skříní. A bude první, hajdro. Čest práci, kolego. Komu čest, tomu čest. Tak jaký byl víkend? Co to je víkend? Víkend? No to je přece to, jak tady nejsme. No tak řeknu rovnou od čtvrtka do úterý. A u vás víkend dobrý. A jo, docela to šlo, no. Jo. Nedáme si pivo. Hele, víš přece dobře, že pivo já piju zásadně až po třetím panáku. A myslím to upřímně. Hele. Teďko ne, prostě teď nemám chuť, rozumíš? Ne, já taky ne. Ještě je to předčas. Moment. Ano? Pardon. Teď nemůžu. Já to viděl. Jo. No. Tak co budeme dělat? No, nevím, tak. Hele! Teď mě napadlo, co takhle hádanky třeba. Ježíš, už zase hádanky. No tak děti by to furt tají ze školy, jo, tak co s tím, tak to řeknu, ne, když to vím. No tak jo, no. Jo. Tak nějakou šoupní hádanku. Hádanku, no tak hele, třeba, podívej, tato je dobrá, jo. Jo. Co to je? Je to žlutý a je to na stromě. To je dobrý, no. Dobrý to je, ale co to je, hlavně jsem se říkal, jo. Jak to mám vědět, co to je? A já to vím, tak ti řeknu, ne? No tak jo. No tak je to ledabile pohozená hromada písku. A já ještě lepší, jo. Hele, co to je zase, jo? Je to zase žlutý, jo? A je to z mrtvýho brouka.
To taky nevím. Joko Ono. Co to je Joko Ono? Já nevím, ale je to dobrý, ne? Nebo hele. Čili to bude nějaký Ono, který je ještě Joko. Je to jenom jako, no, hele, je to jako. Já znám ještě o tom Mravencovi takový. To je jaký... O jakém Mravencovi? A to máš jedno v celku, no, to je takhle. Aby si byl klinec a o Ferdovi, to je jedno. No, tak Ferda. Leze, hele, důležité je, že leze chlapovi takhle po ruce, jo? Ferda. Ferda třeba, no, ten mravenec hlavně. Jo. A ten chlap se ho ptá, kolik je ti let, jo? A teď je ho důležitý, jo? Jo. A ten mravenec povídá, bude mi 7, jo? A teď dávaj vacha, teď to bude hrozně dobrý, jo? A ten chlap povídá, nebude! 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 No jo, z mravence. No a nebo ten mravenec, jak se probudí na tom tanku. Kde? Tank takovej, ten plachový. No já vím, takhle tam u toho smíchu. No, tak se probudí na tanku ráno a... to se mi stane vždycky, když se ožeru, tak přinesu domů takovouhle kravinu. Hele, a to já znám taky dobrý, ten se ti bude líbit. Hele, přijde takhle chlap k doktorovi a na hlavě má žábu. No. A ta žába povídá, pane doktore, koukněte, co by to vyrostlo u prdele. Dobrý, co? Ne, ostrý. Ježiš, no mě včera přišel kluk ze školy. Jo, tvůj kluk chodí do školy, to bych ani nevím. No, ještě jo, furt. A přines 5 z matiky a ještě poznám z matiky. Jo. Já mu říkám, co jsi nevěděl, blbe. Ale to jsi přehnal, ale to se bude řešit na našem poslaneckém klubu. Ale klukovi říkám blbe, ne? No takhle, jo. Takhle. A říkám, co jsi nevěděl, blbe. A on prej, učitel mi dal příklad. Kolik je 3x2? Já říkám, no kolik je 3x2? On říká 6. Říkám, počkej, to je dobře. No, on mi pak dal ještě příklad, kolik je 2x3. Říkám, jaký je v tom kurva rozdíl, idiote vylízanej. On říká, to samý jsem mu řekl já. Co bys tomu řekl? Jo, co bych, hele? Myslíš, že bychom si měli přidat? Já myslím, že jo, já to rovnou napíšu. Při... A ty to napíš, jo, já to podpořím za náš poslední dát. Prosím o klid ve sněmovně, budeme hlasovat o návrhu zákona 153/2004 o drastickém, ale opravdu drastickém zvýšení daní. A pojď. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? Konstatuji, že zákon 153/2004 byl přijat. Pro 10 No jo, ale co teď budeme dělat? Hádanky ne už, hádanky. Tak dáme toho panáka a pak se uvidíme. Tak jdeme na toho panáka, ať si můžeme dát to pivo. Ať si můžeme dát to pivo. Tak jo. Jestli chcete podpořit kanál a jeho tvorbu, tak si můžete zakoupit členství kanálu. Členství má 3 úrovně. V první úrovni z Dendů fanoušek získáš věrnostní odznaky kanálu, jedinečný emotikony, speciální průzkumy a tvoje jméno s poděkováním ve videu. Ve druhé úrovni z Dendů v kamarád získáš všechny předchozí výhody, plus několik dalších, jako třeba předběžný přístup k novým videím, prioritní odpověď na komentáře a videa pouze pro členy, jako třeba vtipy ze zákulisí, nejnovější vtipy, bačovské vtipy a podobně. V poslední úrovni z Dendův nejlepší kamarád získáš všechny předchozí výhody plus výhody jako třeba spojení na sociálních sítích, kde ti třeba na Instagramu odpovím na jakoukoliv otázku, na kterou se mě zeptáš a výhodu shortů pouze pro členy. Děkuji všem za podporu.